Jen pro upozornění. My se teď budeme koukat na upoutávku na 10. díl Upěřích deníku. A my už jsme to viděli. A začali jsme ječet ještě mnohem víc, než budeme ječet teď, jestli teď už vůbec budeme ječet. Ale my jsme tak ječeli, že jsme půlce tomu vůbec nerozuměli, protože jsme to neslyšeli. V životě jsme víc neječeli. Jo, jasně, s tím slovením zvuku má pravdu. Ale potom možná neuslyšíte se jak máme krásný ječák. Tak jo, schválně. Odkaď? Od začátku. Já stejně se ještě musím vyučit. If we can dispel the moonstone, we can save your life. Except for one thing. I don't want you to do it. It's a plan, okay? They're willing to risk everyone that I love, and I'm not. Maybe I can help better the plan. You're not strong enough. Be okay. Give me your hand. What exactly do you think this is going to achieve? Why did you have to get involved? I'm here for the moonstone. Come in and get it. Well. Get your ass out the door before I throw you over my shoulder and carry you out myself. Tady to bylo po druhý koukání, tak mimochodem. Takže to bylo ještě potichu, to bylo potichu. Nechtějte vidět, jak to bylo předtím.